Nazdar lidi, vítáme vás u nového videa na tomto kanále. No a dneska tu máme na pomoc malýho pomocníka. Takže, abych vám něco o něm řekla. Tohle je Willy, jsou mu 3 měsíce a je to plemené australský ovčák. A abych předešla všem dotazům a co vás nejvíc zajímá, ano Willyku, Willy není můj nový pejsek, není moje nový štěňátko. Nejsi můj? Že ne? Že nejsi můj, naše páničky. No a dneska se s Willykem pokusíme naučit podej pas. Schválně to takhle dělám s Willykem a ne se Zuzkou, abyste viděli, že se to dá naučit takhle i malinký štěňátko a je to opravdu lehoučký trik a snad se nám podaří to naučit a pojďte do toho s námi. Abyste povel pas naučili, musíte si vzít nějaký fakt dobrý pamlsky, kterýmu vašemu pejskovi budou chutnat. No a o co tady půjde? Pokud používáte klikr, tak určitě klikr, ano, výborně, šikulka si. Klikr použijte, protože vám to s tím určitě bude líp, ale my ho teda dneska nepoužijeme, viď? Ale pokud nevíte, jak pejska na klikr naučit, podívejte se na naše video, máme o tom video, hodím vám to sem tady někam do karty. Takže my na to s Willykem jdeme. Vezmeme si pejska do nějakého klidného prostředí, aby se soustředil a vezmeme si pamlsek do ruky, zavřeme ruku a nastavíme pejskovi. Výborně, ty jsi šikovný. Tady ten princip funguje tak, že pejskovi musí dojít, že aby dostal to, co potřebuje, tak musí na to dát pacinku. Je to takovej prostě, aby otevřel poklad, takže musí mu dojít to, že když vlastně chci, abych to dostal, tak musím na to dát packu a ono se to ten poklad otevře. Willy to teda zvládl krásně. Tak, Willy, dáme. Výborně, ty jsi šikovný. Nezapomeňte pejska pořádně chválit, ať mám motivaci do toho s váma jít. Výborně, ty jsi šikový, tak to spadlo. Pokud to pejsko vede, tak vlastně jenom uděláme, že do té ruky pamlsek dáváme, takže já ho tam dávám, zavřu. Výborně. A pamlsek dáme do té ruky, kterou jsme pejskovi dávali. Tak, zkusím ještě jednou, hele, tam dával ten pamlsek, jako, tak. Výborně, ty jsi šikovný. Takže, Willyk je fakt moc šikovnej, což jsem moc ráda, Willyku, jsi fakt talentovaný, tak se posuneme o krok dál, ale pokud to vašemu pejskovi nejde, určitě nespěchejte, vůbec to nevadí, prostě třeba někomu to nejde, musíte být trpěliví, kdyby prostě na to pásku rovnou nedal, takže úplně v pohodě, buďte trpěliví a on to nakonec zvládne, jo? Hlavní trpělivost. No a teďka zkusíme pejskovi nastavit samotnou ruku. Výborně, ty jsi šikulka! Willyk krásně pacinku dal, takže jsme mu dali za to pamlsek, viď? A teďka začneme přidávat slovní povel. Willy, pac. Výborně, no ty jsi šikovný. No a máme to. Takže vidíte, že takhle jednoduše naučíte pejska povel pac. Pojď, pac. Šikulka, no paráda. Ty jsi šikovný. Takže vidíte, Willyk už krásně povel pac ovládá. Můžeme ještě jednou zkusit. Pac. Šikula. Výborně, no ty jsi frajer. Takže i takhle jednoduše můžete vašeho pejska naučit povel pas. Je to fakt jednoduchý trik a určitě se to naučej. A říkám, buďte trpěliví, když to nepůjde, nebuďte na pejska naštvaný, prostě zkoušejte to dál a ono to nakonec samo půjde, viď? Takže vidíte, Willyk se ukázal jako velký frajer. Ano, výborně. Takže my jsme na konci videa. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, zanechte tady like. Ano, zanechte tady velký palec nahoru. Do komentářů nám napište, jestli váš pejsek umí dát packu, anebo jestli to třeba zkusíte naučit. A jestli se vám to povedlo naučit, tak určitě se pochlupte dole v komentářích, já se na to moc ráda podívám. Hvězda dnešního videa si určitě zaslouží taky like, protože to nádherně zvládl jako největší youtuber. A pokud nechcete přijít o další nový videa, tak určitě si zapněte zvoneček a odebírejte náš kanál a se můžete dívat na různý jiný videa. Tak jo, to bude dneska všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Willyk už taky si chce dělat svoje věci. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Tak jo, mějte se hezky a pac a pusu. Willyku, pac a pusu? Pac a pusu. Jo, Willyku, ty jsi